I v nové sezóně vybíráte v anketě Zlatá helma Komerční banky nejhezčí akce měsíce. Tady je nabídka za měsíc září. Hlasujte na www.zlatahelma.cz a v mobilní aplikaci Tip Sport Extraligy. Číslo 1 blesková bogna Jakuba Poura a jeho přesná rána k tyči. Číslo 2. Solo Roberta Lantošiho a nekompromisní zakončení. Tímhle parádním golem se slovenský útočník uvedl v dresu bílých tygrů z Liberce. Číslo 3. Dokonalá backendová přihrávka. Na svědomí má Christian Tams, který využil odrazu puku od mantinelu a kotouč poslal na hokejku Martina Ryšavého. Číslo 4. Geniální zakončení Jaromíra Pytlíka. Kladenský forward obral o kotouč Marka Dělogu a pak vytáhl zakončení s hokejkou mezi nohama a la Tomáš Hertl. Číslo 5. Milimetrově přesný pas Jana Stránského. Cit, přehled, perfektní načasování. To všechno je schované v přihrávce útočníka Mladé Boleslavy, který oslovil spoluhráče Tomáše Fošta. Číslo 6. Kristián Srubinc a jeho střela pod horní tyčku. Někdy se prostě vyplatí počkat. Obránce Plzně naznačoval přihrávku. Nakonec ale prodloužení vzal do svých rukou a Indiáni mohli slavit. Vybírejte nejlepší akci měsíce září. Hlasujte do neděle 6. října na webu zlatahelma.cz a v mobilní aplikaci Tipsport Extraligy.